V letech 1946 až 1954 se Francouzi, zejména cizinecká legie, zapletli do války v džungli proti Vietnamu. Země, která prošla sérií válečných konfliktů a okupací, vždy tvrdě bojovala za svou nezávislost. Netrvalo dlouho a Američané se sami zapojili do bojů. Vietnamská džungle smrti. V pátek ve 20 hodin na CS History.